Já jsem vedl tuto rozcvičku, ale chtěl bych se taky zahrát, takže postupně si budeme předávat vedení během celého večera. A já to právě předávám Petrovi. Petře, pojď. Takže druhým úkolem pro naše hráče bude takzvaná pyramida. Napřed budou na scéně hráči přibývat a potom zase ubývat. Bude jich tam maximálně 5. Začne jeden hráč v nějakém prostředí, které určíte vy, a druhý na něj naváže v jiném prostředí, v jiném čase, ale ve stejné pozici. Budou vycházet z této pozice a rozehrají jinou improvizaci. Takže já vás poprosím o to prostředí, ve kterém začne Jáchym. Klášter. Tak Jáchym začne v klášteře. My se postavíme asi tak můžeme, na strany. Postavte se na strany a můžeme začít. Otče. Hudba. Ty víš, že jsem nemiloval nikoho jiného než tebe. Rytíři Geralde, pasuji tě do řádu černé nohy za rytíře, za tvé udatné skutky, za loupení a vraždění nevinných dětí, všechno, co my v našem řádu považujeme za svaté. Děkuji, děkuji. Kde je medovina? Geralde, přesně takhle pokračuje náš zasvěcovací obřad. Podívej se na ty plné sudy. A řich, tady máte! Adame. To jenom... Miláčku, ty jsi mi zase ožral, co? Ale no já, no! Tak mám s tebou takhle vydržet, když se chováš jako úplný kretén. Já jsem tady byl s Pepíkem. Prosím vás, paní, já jsem ho odchytl na ulici. Ne, neumluvejte ho, on se fakt takhle chová každý večer. Každý jeden večer. No, ale mě pozvracel... Ela, hop! Výborně, a teď ještě otočku, jak jsem si to trénoval. Otočku. No, ano, já zase zpátky. Principále, tohleto nemůžeme dělat takhle. Jo. Odbory. A tu ceduli vidět, když už stávkujeme, tak pořádně. Chceme vyšší platy! Chceme vyšší platy! Já jsem ale docela spokojený. To je nic za mě tohleto. Vyšší platy! Když tu ceduli pořádně. Vyšší platy a kratší sukně. Tak. Teď jsem zastavil improvizaci a hráči budou ze scény zase ubývat. A budou ubývat v opačném pořadí, než přibyli. To znamená, že první odejde Pavel a poslední zůstane na scéně Jáchym. A vždycky se vrátí do té scény, ve které byli v dané situaci. A já poprosím, aby se na tři fáze nějak přemístili. Dáš posun? Česený. Tak. Teď se stejní hráči ocitnou v prostředí, které je dál než 10 km od místa, kde byli původně. A to zopakují v každé další scéně. Jestli tomu rozumí. Jsme tedy, když jsme byli na stávce, tak jsme někde 10 km od stávky. Ano. A i časově se můžeme posunout. Ano, můžete se posunout časově, ale musíte být 10 km jinde. Nebo dál. Řekněte svým lidem, ať přestanou stávkovat, nebo vašeho syna odprásknu. Dům odbrojných svazů vám toto nikdy neodpustí, proto tady budete vězni. Ale my jsme sice vedoucí ty chásky, ale ona nás vůbec neposlouchá. No, je to rozvášněnej dáv, klidně si mýho kloučka odstřelte. Stejně ho... Není můj vlastní. Žena mi zahejbá. Platy ne, alespoň ty sukně. My tě, kamaráde, nezastřelíme. My tě, kamaráde, pohodláme. Ano, pohodláme. A když si vytáhnu tu sukni,
tak ho necháte být. Sukni si vytáhni, ale zemře. Já nechci zemřít, ne. Řekni své poslední slovo. Moje poslední slovo. Hele, kratší sukně. Potvukla se. Další. Já jsem vám říkal, že to takhle nemá být. Je to úplně špatně. Ta otočka je s vrutem a ještě k tomu dokola. Ano, no a vidíš, vidíš, principále, nejde nám to ani když jsme se přesunuli do bazénu. Ale znáš tě to. Jo, já umím spolehat bez toho. Jo, a teď ti umlávali plavky. Možná, ano, omlouvám se, možná jsem vás nejdřív měl naučit plavat, to je pravda. Ano, to jste mě. No, já jako ho nechci vytahovat, co kdybych na něj šáhl někde, to jsem nemá plavky. Jsem principál, počítám, že když ten bazén má 2 metry hluboko, tak tam dlouho nevydržíte. Omlouvám se, odcházím. No, no, teďko ne už tuhy úplně, takže ho hodíme z tý, do té přehrady. Já jsem říkal, že mám na vašeho manžela řešení. No, je to sud betonu, vidíte to. Takhle jsem to spolupracoval se svýma kumpánama, všichni jsou v Orlíku. Výborně, ten Orlík se mi líbí, nemohl bych mít rád nějakou takovou tiší kouli a nemohl byste se mnou potom třeba zajít? No dobře, no, dobře, no, tak... ale ono je to tady už romantický docela tady, co? Ten sud s vaším manželem, ten něco vydrží, ne? Tak, bychom se postrojili tady? My. Nádhera. Jenom to kazí. Co pak to tady? Necuká se trochu. No jo, prosím tě, Ygritte, skoč. Skoč pro tu moji brokovnici, já ten sud ještě několikrát pro jistotu prostřelím. Pojďme dobývat! Ježišmarja, co to z tebe teče? To je ta medovina. Vrací se. No tak já přistavím sud, ne? To se bude ještě hodit na nováčky. Kopí! Nejsem kopí. Kopí? No tak sud nebo kopí, každopádně pro něco jdu. Přesunul jsem se do hlouby hlubokého lesa, abych ti dokázal, že tě miluji, otče. Dokonce se haním těmito směšnými pohyby. A ty mě stále nechceš přijmout na nebesa. Styď se, otče. Tamhle vesnice? Hádej, co tenhle mnich bude dělat.